Tady to taky někam jde. Skřínka. Medve. Že by to bylo až takhle snadný. Tajemná schránka, kterou jsem našel v jeskyních nářků. Na dně je napsáno slovo medve. Pořád to nemáme označený, takže půjdeme se určitě podívat někam hlouběji. Ale světla. To po nás někdy někdo chtěl namalovat. Kněnářku. Ale. Budeme potřebovat najít jenom jeden. Horký pramen. Hodila by se mi nějaká baterka nebo něco takového, bych to tak viděl. Tak, potřeba nalézt nějakou zajímavou kompozičku. A namalovat to. Něco? Tady to jde někam ven, dopryč? No, tady bude ještě něco. Jo, to jde ven. Ono se sem dalo jet od někuď. Tam je kladka. Se tam potom půjdeme podívat. Ale ježiš, to tady namalujeme. Bych to viděl asi nějak takhle. Jeskyně.
Jo, pravda, já jsem úplně zapomněl na ty zakázky. Jo, já je potřebuju ještě i pro tohle z toho ty vrsovišní ruiny. Vrsovišní ruiny. Horská zasněžená krajina, větrný mlýn a vězná jeskyně. Co to děje? Jsem samovolně chodil. Už jsem se z toho vylekal. Tak moment. Ruiny máme. Mlýn máme. Jeskyni máme. Jeskyně, mlín, ruiny. Horská zasněžená krajina, to ještě nemáme. Tam jsme zatím viděli jenom nějaký ledovce. Tam jsme se ještě nedostali. Nikam dál. Tady nevylezu. Každopádně. Tohle rozhodně stojí za malbu. Určitě nikdy někdo bude chtít.